Čauko, čauko, vítám vás u mého prvního editovaného záznamu z Twitche. Pokud se vám video bude líbit, zanechte like a odběr. Tak se pohodlně usaďte a pojďme na to. Gabor, zařvi si, jsem zvíře. Jsem zvíře, jo! Máme resurgency casualky. Hej, můžu v těch casualkách používat sniperku? Můžu? Kokos. Dobré. Řekni Gaborovi, jak jsme si expili zbraně. On už to zjistil, aby se mu to řekl. Je co? Dostal... Jakým co? Že si máš Měl vyexpit si ho v všechny tom zbraně. nechat. Neslyším. Vy jste oba dva promluvili naraz. Že si máš Jedno. vyexpit všechny zbraně. V Black Opsech. Jo, v sedmičkách určitě, no. Jo. Stejně se mi to nepřidálo do hry, takže GG. Však nevadí, ne? Tak aspoň si to natrénuješ. No, vždyť jo. That's supposed to be funny? No, it's not funny at all. Kámo, já jsem je včera zapl neobožralý na ty Black Opsy a říkám si, ty kráso, to je totální prostě, nus prostě ta hra, mi se nelíbila. Já nevím proč, ale mi se prostě ta hra nelíbí. Jako mi zase v určitých chvílích přišlo, že se vrátila jakoby ta stará grafika a to všechno. Ale jako dívej se, jako já třeba říkám, není to můj šálek kávy, já mám radši prostě ty starší boje, jo. Ale někoho prostě baví, kamo, to, jak to říct, někoho prostě baví ty, modernější bitvy, víš, jako s těma jako modernějšími vojáky a tak dále, takže pro někoho to může být, ale není to pro mě prostě. Já mám radši takové ty old school fighty. Mě spíš hodně zamotalo, to ten movement, že tady je double a tam je prostě sprint jeden. Jo, To myslím, ne? jo, je to tak. Ale to se dá taky přenastavit všechno, to je v pohodě. No už jsem si vzpomněl, co tam ještě přidávají, takže znova si to shrneme. Chuckyho, co jsem říkal dál, Predatora, pak toho, Warheese s tou hubou a ještě mají přijít zpátky ta M40. No ta MP40 prý není MP40. Tak já nevím. Okay. Dobré. Se dozvíme zítra. Jo. No dobré, jsem dole. Jsem spadl až dolů. Přijdeš dolů. Tak to si děláš prdel, no. U nás. Tu si doufal na bajoši. Já jsem nebyl schopný ho zabít. Jo, jsem tu. Jsem ho zabil dole, on ještě něco koupil v obchodě, já nevím co. Já jdu nahoru, jo, na třetí. Pak doražte. Hej. Kamo. Ne, co? U šopu, je low, je nakreknutý, malem zdechl. Zkus toho ještě dneska střílet. 2000 years later. Jdu tam. Máte ho? Další, jde. On mi vzal Dobrá, pištoli. Jeden skočil do vody. Kde je ve vodě? Počkej, Dobré, no. Twitch, Diru Gaboroveč. může být. Může být. A dobré, zlatá čestka se sniperkou. No. Jo, dej to sem. Málem jsem to stihl. Veď. Kdybys to Tu nestihl. je, myslím, někde měla být ta karta, ne? Nebo není tady? Vůbec Tady netuším, asi ne. vůbec netuším. Hej, no nic, bereme ty pětkové zbraně a někde jsem tu viděl nahoře, jo? Tu exchange, dáme tam všechno a koupíme loadout. Jo, dávej to tam, ať nám to hodí lova. Ale jednu zbraň si musím už i nechat. Hej. A radši popnu to juvo. Dobré, může být double. Hej. Oši. Dada. To třetí. Dobré, potřebuji, ať mi někdo hodí peňážku. Kdo chce kešinec? Já, tady, op. Do kapsičky.
Mám ho. Máš dost? Jo. Dobré, já jdu killit. Jo. Já ho budu krýt, jo, když tak. Vrchu. Kde u tě doma? Krádu selfko. Máte mi někdo loudo, prosím? A C9 to je na blízko, jo? Hej, pojď za mnou tady. Jo, C9 je na blízko. Padne ze mě ještě ten. No. Berg. Poma. Mám to na ten otisk. Mám to. Taky. U mě to je na ten otisk, venku. No, ty jsi tam. Mám gold? Nice. Já jsem si říkal, že to tam někde. Ty vole. Kamo, já nejsem schopný zabít ani bota. To je extrém. Bacha, záda u mě. Dominik. Ze střechy. Mám platinum. Tady. Mám ho. Dead. Pokrý mě, jo, já jdu do shopu. Já tež jdu. Jo, spolu. Je tak. Co ten náš zas leží. Ukáž, co mi dá platina. Tu krásu. Já jsem si to nezebral z toho mě na... Víš, že? Hochu. Stihl jsem to. Zabil. Muničák Okay. jestli někde. Já mám už. Jdu s potkem, jo? Zlatá bedna. Pojďme na tu chemku. To. Ta chemka bude lepší. Chemičku? Okay. Jo. U mě týpek. Tak pojď. Jdu mu dozad. Dead, další. To je Dominik. Dobrá. Nám půjdu doma. Ty nám půjdou. Kuba zada. Mám ho. Dead. Předek. Kamo, zajímavé. Týpka kreknu. Zada. Tak běž z toho openu. Hlavně. Tak vás kryju, ne, vole? Down. Mám tam mortal. Teda cluster. Záda. Pak se na ní koukal ta hubička jeho. Hej, pojďme na střechu a rotatneme na silo už, ne? What? Bro, what are you talking about, man? Aha, na silo už nejde jít. Kryju schody pod náma. Mám ho. Klepat jak řízek. Dobré. Myslím si, že můžeme jít už pomalu. Mazovský píše, má se to teďka zdražit, jednou tolik, co je teď. Aha. Tak to je o dost teda potom, no. Jako na to, že to hráli, že mají tohleto. Tak jim to vydělává víc, no. Hráč. Jdu mu naproti. Oho. To jsem já, co ti je? Počkej. Papnu to, ne? Jo, ty víš co. Dobré, Potřebuji, ať koupíš jedno. mám specialistu. Ježíš, já mám precision. Ale už ti to jede, ne? Nebo? Dobré, tak já si koupím taky. Dobré, dám. Házím. A jacha!
Klidu, hoši. Dal jsem mi tam preco. Já už musím, hoši. Ty pinďore, já mám všechny věci v zóně. Klidu. A dobré, loadout. Před náma. No jo, to vím o nich. To bude v pohodě, máme high ground. Ale za náma ještě může být bacha, jo? Jo, jeden vlevo. Nechoďme zbytečně. Tady je u stromu. Dobrá, víme, že jsou dole, tak můžeme jít klidně sem. Budou obíhat z levé strany. Musí, no. Slyším někoho pod náma? Jo. Prava. Oh, I'm low. Je tam, je tam, Přede je mnou? tam. Knock? Dodělám ho, je dead. Ne, ten je můj. Nice. Tak a jsme na konci. Díky moc všem, co sledovali až na konec. Pokud se vám video líbilo a chcete mě podpořit, budu rád za každý like, koment, odběr. Případně pokud byste toho chtěli vidět více, dorazte na Twitch v popisu. Ještě jednou díky a čus.